Barevná hudba. Skoro hotová. Zde je vidět vypínač síťovej, třífázovej, jedna fáze, druhá, třetí a fázový výstup. Regulace. Zde potenciometry, výšky, středy, basy, blbost, basy, středy, výšky, takhle. A stupní hlasitost. Koncové stupně, transistory, teda tyristory, dokonce triáky. Připevněný pomocí uzemněných drátů, připevněných ze zemnící drát. Použity jsou izolační průchodky, triáky, jo, a pak řídící integráče. Ještě stále poslední neopravený mixák, trafo. Zde je odpor, protože relátko je na 110 V, které automaticky po připojení třífázové zásuvky zde přepne na třífázový provoz. Zde je vidět instalace tři fáze. Ty vedou vlastně čtyři, protože pojistky pro každý modul zvlášť. Zde jednofázový přívod. Zvuk a výstupy. Připojený reflektor na středy. Tamhle jeden. Tak už je to vybuzený. Tak to pěkně svítí. Fungují všechny kanály. Tak, teďka tohle to bude kanál basový. Který taky funguje. Sehnal jsem desky, teda mám desky, které jsou žáru odolné. Mám ještě jedny zelený a ty žáru odolné vůbec nejsou. Z těch se čoudí. To hnusně blika, na to se nedá dívat. Je strašně silný. Tak, a ještě to máme negativní středy, což je docela zajímavá věc, protože to svítí, když středy nejsou.
poslední jsou vejšky. Pak to ještě umožňuje regulaci zisku. Když se dá nastavit, že to svítí. A třeba to vůbec nevhasnu. Akorát to vlastně přidává na intenzitě. Budou furt ledový, protože samotný triak se vůbec nezahřívá.